Ahoj, chtěla bych na telefonu HTC One S představit funkci Wi-Fi a předvíst, jak se dá připojit k Wi-Fi. Takže najdeme si do menu, najdeme do nastavení, vybereme Wi-Fi, Wi-Fi zapneme, vybereme síť. Síť požaduje heslo, takže zadáme heslo na připojení. Připojit. Ověřování připojeno. Tak tady máme ukazatel, že je připojení. Tak teď už můžeme na internet přes Wi-Fi.